Hlásí se někdo? Yeah. Tak to třeba ty. Možnost cestování do zahraničí. No, třeba snížení korupce a byrokracie v České republice. Podíl na jednotu největší trhu na světě. Mezinárodní prestiž členského státu v EU. Snížení nezaměstnanosti. Everybody's wrong, rewrote the song. Thoughts become action, tell me what's happening, what's your mind wrapped in?